Dneska k nám přijedou kluci ze Sutnarky z Plzně a přivezou nám shaper, což je taková hodně vymakaná ruční horní fréska, anebo takový ruční CNCčko. Tohle to je Shaper Origin. A jedná se o poloautonomní CNCčko, který stojí mezi nástrojem, jako je vrchní fréska, nějaká truhlářský nástroj, a plnohodnotným nějakým CNCčkem, CNC obráběcím centrem. Funguje to na tom principu, že máme nějaký čtecí zařízení, který se dokáže orientovat v prostoru, na tom je napojený klasický vřeteno, jako je právě na té vrchní frézce, a nějaký lineární mechanismus, který dokáže kompenzovat lidskou chybu, typu jako cupnutí rukama do strany, kam nechcem, a zároveň frézovat nějaký přesné věci, podobně jako CNCčko. To jsou ty základní prvky toho nástroje, k tomu nepostradatelně patří ty trackovací pásky. Můžeme si to představit jako nějaký oči nebo souřadnicový systém, který je nezbytný pro tu orientaci toho CNCčka na nějaký desce nebo hlavně deskách nebo na nějakém prostě obráběném materiálu. Funguje to tak, že kamera, která je umístěná vlastně na předku toho nástroje, která je tady mezi těma dvouma LED-diodovýma světílkama, snímá prostě plochu před sebou pod nějakým úhlem, která je označená páskama, a díky tomu se to dokáže orientovat v prostoru. Užívají to napříč odvětvíma, vím, že s tím vyrábějí kytary, vím, že s tím dělají truhláři různý jako klasický truhlářský úkony, nějaký podlaháři na různý intarzie. Používají to lidi, kteří jsou v boat industry a dělají taky věci na bázi intarzí, vyřezávaných nápisů a tak dále. Teoreticky by se s touhle věcí dalo vlastně frézovat na stěně, a když by byl někdo hodně namakaný, tak i na stropě. V labu si myslím, že vám to tady nesmí chybět. To je věc, jako kterou zase budou chodit davy. Davy tady budou a budou takhle stát a budou si to chtít vyzkoušet. Wow, tyjo, to je impresiv, to je hodně impresiv. Kámo, jestli to bude... Tyhle to vypadá furt dobře. Ale kdo dokáže vyfrézovat jako hnusný písmenko, má u mě větrník.